Jméno Zdeňka Šafránka je neodmyslitelně spojené s českým parahokejovým nároďákem. A pokud je na světě někdo, o kom se dá říct, že utekl Hrobníkovi z lopaty, dokonce dvakrát, je to právě on. Tak vlastně v práci 9. ledna 2003 na mě spadlo skoro 2,5 tuny železa. A je to vlastně nákladák, co vozí osobní auta. A jak jsou ty vlastně plošiny, tak ta horní plošina vlastně spadla dolů. Takže mě to majzlo přes hlavu. Svezlo se to po zádech a zastavilo se to vlastně na tom skoro nejnižším obratli, na prvním bederním, který to úplně rozmačkalo, sešrotovalo, roztřískalo a vlastně mícha je úplně přerušená. Tu danou dobu nikdo nevěděl, jakoby, co se děje, ale já první, co bylo, tak vlastně když tu plošinu nadzvedli, mě se blbě dejchalo, když tu plošinu nadzvedli, tak já jsem se rukama lehce opřel o vlastně o ten spodní díl té plošiny, přizvedl jsem se nahoru. Začalo se mi dobře dejchat, no ale nevím, proč mě to napadlo, ale vyhrnul jsem si nohavice u montérek a chytil jsem se vlastně za chlupy na noze a zvednul jsem tu nohu a nic jsem necítil. Když jsem tam ještě ležel, než přijela záchranka, tak první, co jsem řekl, že je potřeba asi, že pojedu do nemocnice a že budu potřebovat kartičku pojišťovny. A tak jsem říkal kamarádu, ať mi dojde do skřínky, že tam mám vlastně ledvinku, v té době byly moderní ledvinky. Takže tam mám ledvinku a v tom mám veškerý doklady a telefon, první mobilní telefon. Tak tam došel, přines mi to, mě nikdo nikdy do práce nezavolal. Nikdy. On mi přines ten telefon a v tu danou chvilku mi začal zvonit telefon. A to už byl takový ten modernější telefon, že si mohla měnit na různý lidi vyzvánění. No a podle vyzvání říkám, to byla máma, že jo. A já byl celou dobu v pohodě. A jak to začalo zvonit, tak se mi spustily slzy, že jo. A já říkám, hele, já to nemůžu zvednout, jo, prostě zvedni to a řekni, že jí zavolám třeba za hodinu nebo prostě až to. A on to zvednul a říká, všechno je v pořádku. Já říkám, řekni, že jsem na záchodě. A on to zvednul a říká, všechno je v pořádku, nic se neděje, vůbec nemusíte mít strach, bude v pořádku, naschranu. A v tu dobu jsem přestal a já říkám, Tondo, ty jsi takový blbec. Dali mě do záchranky, no a zavolali helikoptéru, přiletěla helikoptéra, letěl jsem do Vinohrad na operaci. A když to řeknu, tak vlastně krom toho, že jsem nemohl chodit, tak vlastně mě nic jiného nebylo. Mě spadly 2,5 tuny železa a já jsem měl tady kousek rozseklý brady a to bylo všechno. Lehce pohmožděnou pravou plíci, slaboučkej otřes mozku, ale nic jediný co, tak vlastně přerušená páteř. No. Po 3. hodině šli na operaci. Operace skončila někdy, já nevím, ve 9:45, 10 hodin večer. Tam šlo o to, že oni tu páteř fakt museli prostě vybrat ty jednotlivý střípky té páteře. Já jsem měl spát vlastně nějaký den a půl, byla nastavená nějaká narkóza nebo něco. Měl jsem ty hadice v sobě, já jsem se zbudil asi 3 hodiny po operaci. Začal jsem se dusit, protože ty trubky. A přiběhla sestřička a říká mi, pane Šafránek, nedejchejte, to dejchá za vás. No jenomže pak to doktor vytáhl, když už jsem začal měnit barvy a přišel doktor a já říkám, první, co ze mě vypadlo úplně, tak říkám, sestři, vy mi řeknete, nedejchejte, já 21 let dejchám, já vy mi řeknete, nedejchej. No a jak jsem tam vlastně ležel, tak já prakticky jsem měl i v tu dobu jako i lehce chycený jako ruce, že bylo hrozně těžkopádný je zvednout. Ale jak jsem ležel v té posteli, tak jsem jenom takhle lehce jako zvednul tu hlavu a jakož to bylo nějaký nafukovací lůžko, tak já jsem ani pořádně nohy neviděl. Takže já jsem v tu danou chvilku nevěděl ani vůbec, jestli nohy mám, nemám. Jo, a teď, ale nějak jsem pospával tohle a pak ráno přišel vlastně doktor, který mě operoval. Doktor Skála, on jediný byl, který mi řekl, že když budu jako hodně cvičit a makat, tak rozhýbu třeba nevím, procento, 2%, 2% svalů jakoby na stehnech. Jo, a já v tu dobu jsem to ani nějak prostě neřešil vůbec. On mi pak říká, jestli má někoho zavolat, jo, jestli má prostě zavolat psychologa, nebo já říkám, pane doktore, jestli ho potřebujete, tak zavolejte, já ho nepotřebuji. Samozřejmě pamatuju si máma, brečela, ségra, brečela, tohle, říkám, jako, proč brčíte, tak jako co, jsem živej, no to nějak půjde, že jo. Samozřejmě já jsem nevěděl v té době, že už nebudu opravdu chodit, jo. Samozřejmě ta naděje tam vždycky nějaká byla. Ale prostě, jak se říká, naděje umírá poslední, já tomu nevěřím, že už v životě budu chodit, jo. Ale prostě žiju s tím, no. Dá se s tím žít, dá se s tím sportovat, dá se s tím mít krásnou rodinu, dá se fungovat úplně normálně. Nikdy v životě jsem nelitoval, že jsem na vozíku, nikdy jsem z toho neměl žádný psychický problémy, že bych kvůli tomu prostě někde brečel v koutě, že jsem na vozíku. Jenom jednou, když jsem měl prostě trošičku problém z toho, že jsem na vozíku, tak to bylo z důvodu toho, když vlastně jsem měl před poslední operaci dekubitem,
tak to byl asi největší jakoby problém, co jsem zažíval, ale těch operací já jsem měl za sebou 8-9, takže, ale tohle to byla fakt už jako taková trošičku katastrofální věc, ale jinak jsem to nikdy nelitoval a asi nikdy litovat nebudu. A když se mě někdo zeptá, jestli bych chtěl radši chodit a v uvozovkách přijít o to všechno, co mám, teď nemyslím materiálně, tak i o ty zážitky, jo, ohledně sportu, prostě všeho, já bych řekl asi ne, jako. Tuhle vyrovnanost aplikuje Zdeněk Šafránek na všechny aspekty života. Je ale jedna věc, která ho dokáže spolehlivě, řečeno s velkou nadsázkou, zvednout ze židle. To je nejhorší zvykat si na bariéry. Každý si bariéry vysvětlí jinak, každý si vysvětlí bariéry schody, jo, každý si vysvětlí bariéry, prostě ploty velký, ale já i na vozíku ten plot dokážu překonat, ale lidský bariéry jsou nejhorší, co můžou být. Když se potkáte v uvozovkách s blbcem, nevyřešíte nic. Když se potkáte s člověkem, který je v pohodě, tak se dá zvládnout úplně všechno. Říkám vždycky, všechno jde. I mrtvá koza jde. Sice jenom zahrabat, ale jde. Spoustu lidí prostě chtějí být litovaný a prostě jo, to zvládneš a tohle. Já jsem byl něco spíš takový jako hodit do vody a plav, ale to mě nikdo nehodil, já jsem se tam prakticky hodil sám. Pro mě přijel kamarád z té ultra Sparty a přijel pro mě, když jsem vlastně končil v rehabilitačním ústavu v Košumberku, tak pro mě přijel. Přijel pro mě obrovským kamarem, kam se vejdou dva lidi, takže já jsem tam měl vozejk za 4 měsíce, prostě hadry nabalený, všechno možný. A on tam přišel do té chodby a já jsem ležel na pokoji, já jsem nevěděl, slyšel jsem teda zvuk, že přijelo nějaký auto, ale čekal jsem na pokoji, že přijde. A on vlastně přišel na pokoj a první, co bylo, tak zařval přes celou tu, přes celou tu chodbu a zařval: tak co, kde seš ty spartianský kriple? Jo, a tam vlastně 90% lidí na vozejkách, jo. Takže tam všichni začali vykukovat doktorky a všichni začali vykukovat z těch dveří, co se děje. Ty tam přišel takovej borec, říká, to si děláš prdel. A jo, a to bylo takový, a v tomhle tom já jsem žil, jo. Ne, ježíš, Dendo, teď co udělám, ne, prostě, jo. A asi i to, že jsem prostě žil v takový, mezi takovýma lidma, prostě funguju a tak to má být, no. Hned jak si trochu zvykl na novou situaci, začal hledat, v čem by se mohl realizovat. Zkusil díky Michalu Najbrtovi parahokej, který ho ohromně chytl. Jenomže pokaždé, když šel na led, následovala dvoutýdenní pauza kvůli nachlazení. Tak jsem se v uvozovkách, neříkám na to, vykašlal, ale jak jsem věděl, že jsou sporty, tak jsem začal zkoušet jiný sporty. Zkoušel jsem basketbal, říkám, je, to není ono, tady se člověk ani o sebe neopře, nic. Zkoušel jsem florbal, kam, oh, taky sice tam jako jsou ty a tak věci, ale není to ono. Pak jsem vyzkoušel handbike, ale silniční. Jenomže to mě zase nebavilo. Čas běžel a Michal Najbrně furt bombardoval. Přijeď, tohle. A ve finále to dopadlo tak, že oni měli tenkrát letní soustředění. Vlastně asi půl roku na to, co jsem to poprvé zkoušel. No a říkám, hele, tak letní soustředění tam nemůžu nastydnout. Tak tenkrát vlastně s bývalou přítelkyní jsme tam jeli. Super, najednou handicapovaný lidi, to bylo prakticky poprvé, co jsem trávil nějaký čas s handicapovanýma lidma. Hrozná sranda. Jo, prostě úplně, říkám, tyjo, to je pecka, dobrý. Říkám, tak až začne sezóna, tak to půjdu zkusit. No a vlastně sezóna začala 2006. Sezóna začala 2006, já jsem začal jezdit. Hnedka vlastně jsem šel i do zápasu. A vlastně 2 měsíce na to byl udělaný nový výběr reprezentace. Že vlastně scháněli nový lidi. No a tak prostě vybralo se asi, já nevím, 7 nebo 8 nových lidí, co nastupovali do repre. A vlastně prakticky ty lidi tam i zůstali, krom jednoho nebo dvou, protože
my jsme vlastně ve stejný rok skoro už začínali, plus minus. Byli jsme kluci skoro všichni stejně starý, jo, plus minus rok. A prakticky skoro stejně všichni i šikovní. Jsem byl třeba i pětkrát týdně na ledě, oni měli třeba jeden trénink za týden. Já byl třeba pětkrát, šestkrát a chodil jsem a držel jsem tam sám, jezdil jsem, hrál jsem si s pukem, dělal jsem pro to prostě maximum. Zápasů za reprezentaci odehrál nespočet, zažil 7 světových šampionátů a 3 paralympiády. Když se ho zeptáte na nejvýraznější úspěch, vytáhne z rukávu interesantní odpověď. Tak úplně ten největší úspěch, co jsem z reprezentací zažil, bylo to, že jsem poznal svou ženu. Jo, protože díky tomu mám skvělou zdravou rodinu, jo. Ale to se nedá říct jakoby sportovní, i když ono někdy to je skoro jako sport. Největší úspěchy, těch úspěchů je strašně moc. Poprvé v roce 2007, když jsem měl z reprezentací na mistrovství Evropy do Itálie. My jsme tam přijeli nováčci, kteří na té sledži seděli rok, jako v reprezentaci, bez pořádných větších příprav, jako že bychom měli nějaké časté soustředění. A přijeli jsme tam mezi olympijský vítěze, paralympijský vítěze, mezi borce, kteří to hrajou x let. My tam přijeli jako v úvozovkách totální outsideri a my jsme skončili druhý. Mistrovství Evropy v té Itálie bylo za těch 16 let asi jako nejemotivnější a přiřadil bych to asi k největšímu úspěchu. Jo. Pak samozřejmě postup na první paralympiádu do Vancouveru, když vlastně v Ostravě ve 2009 jsme se tam dostali. Takže prostě taky další obrovský úspěch. Jo. Paralympiády, prostě dvakrát pátý, jednou čtvrtý. Takže ty úspěchy jako jsou obrovský, jsou velký. Ale asi bych nejvíc prostě vzal 2007 Itálie. Za úspěch se dá určitě označit i fakt, že je Zdeněk Šafránek držitelem českého rekordu za výjezd na zlaté návrší na handbajku. Tenkrát přes Černý koně, přes Tomáše Poucha, vymyslela se akce, vyjedeme si na zlatý návrší. A já, no, tak to zkusíme. A vlastně jsem zapsaný v české knize rekordů, kdy se vlastně vyjelo z Vrchlabí na zlatý návrší, což je všude, já nevím, nějakých asi 8 kilometrů, ale skoro 1000 metrů převýšení, jo. Takže náročný to bylo. Ten sport pro ty handicapovaný je opravdu super věc, protože se dostanou hlavně mezi lidi handicapovaný, nejsou jenom mezi zdravejma a vidějí spoustu způsobů, jak to jde dělat, co s tím dělat, kam se obrátit na různé věci. A hlavně ten sport prostě je takový jako vysvobozující. Slovo vysvobození má ale v životě spojené ještě s jedním okamžikem. S tím, ve kterém nejdřív nepomáhala vůle, nadhled ani humor. Přišlo nějaký období a začaly se mi dělat dekubity, jo, což je vlastně prosezenina, proležení. Prakticky všichni lidi to sváděli na to, jak hodně sportuju, že neodpočívám. Já jsem měl o 20 kilo míň, byl jsem hubenej. Jo, všichni to sváděli na to, ale já i když jsem ležel, odpočíval jsem, tak stejně se mi ten dekubit vrátil. A to období trvalo nějakých 8-9 let. Kdy já jsem vlastně za to období měl nějakých, já nevím, už to fakt nebylo, ale možná 9 operací. A vlastně ten poslední dekubit už mě fakt jako opravdu vysílil. Byla v tom už rodina, já jsem byl prakticky ležák, i když jsem se snažil dělat maximum, ale prostě byly do toho bolesti. Já jsem skončil na opiátech a už mi přišlo, že to nejde. Každý se s tím vyrovnává jinak. Zenda bolesti zažil už hodně, ale tohle ho fakt dostalo jako na samotný dno, kdy už i ty opiáty sice dobrý, ale nebylo to moc k žití už. Představ si, že nemáš už z čeho brát a to tělo ti chátrá. To prostě je to na prd. Pokud jsem si pobrečela, tak to bylo, když jsem jela do práce, z práce, prostě když jsem byla v autě, pobrečela jsem si v práci a pobrečela jsem si sama v koupelně, ale vylezla jsem tak, aby nebylo poznat, že mám zarudlý, vlhký oči a být mu tou oporou, být ta silná, která ho přesvědčí o tom, že to jednou bude dobrý a že to prostě zvládneme, že zvládli jsme spoustu jiných věcí, tak přece zvládneme i tohle. Zdeněk ale trpěl tak, že, jak sám přiznává, myslel na nejhorší. V situaci, kdy měl v těle díru, do které byste strčili pěst a ze které mu vypadávaly kosti, ho držela při životě jen myšlenka na to, že tady prostě nemůže nechat manželku a 3 děti. A pak se stal zázrak. Vyšel nějaký článek, který mě nějakým způsobem i jako nakopnul, jo, začalo se o to starat dost lidí a vlastně já jsem se dostal hnedka prakticky k operaci. Mám rozříznutou nohu vlastně od kolene až kousek k zádům, vlastně otevřeli
spodní stehno a tam hledali ten svál, který prostě vzala, tady ho u kolene uřízla, tříslama ho protáhli prostě do té díry, tam ho nějak namotali, jo, napojili ho a tím mi vlastně de facto zachránila život. No. Když by ten dekubit nešel opravit a já bych musel žít s dekubitem, tak opravdu nevím, jestli bych to jako dával. Já si myslím, že my dva jsme lidi, kteří se nemůžou nudit, takže ten život nám vždycky do toho našeho společného něco vždycky dá. Bohužel tohle byla hodně velká zkouška, ale byla a myslím si, že takové věci se vždycky dějou jenom silným lidem, takže to beru jako osud, že to prostě tak má být a že to se vědělo, že to zvládneme a tak to taky dobře dopadlo. Po úspěšné rekonvalescenci se vrátil ke sportu. Tentokrát chtěl vyzkoušet parabox a rychle se v něm našel. Progres byl jako neskutečný, on začal vlastně i posilovat, to znamená z té jeho rachitické postavy, kterou měl předtím, docela namakal svaly, zlepšil úder a jelikož nemá takový problém ve vrchní části páteře, tak dokázal jet údery, který vozečkáři moc často nejedou, a to jsou třeba zvedáky. Makal dál a může být vzorem pro všechny ostatní sportovce, a to nejenom na vozečku, ale i zdravým. Slyším neskutečné výmluvy a neustálé výmluvy o tom, já nemůžu, protože, a on ty výmluvy neměl. On prostě chce vyhrávat a pokud nevyhrává, tak to jeho srdce trpí, takže to srdce má na to vítězství, ale ta hlava ho tam někdy brzdí, když nevyhraje, tak je tvrdohlavej. No, nikdy jsem nepoznal tvrdohlavějšího člověka než jeho. Tvrdohlavost je to, co ho provází celý život. I díky ní zvládl těžké chvíle a konečně si užívá života s rodinou. Musím říct, že už je 2,5 roku po operaci. Za těch 2,5 roku se neobjevilo nic. Je to teda trošku horší v tom, že nám Zenda přibral 20 kilo, takže spousta oblečení, které se mu velikosti S musela ještě zašívat a přešívat, abych mu to zúžila, tak teď si nemá co obléct a kaloty má na gumičku, aby se do toho vůbec vlezl. Je to super. Za prvý, jak skončil s hokejem, máme na všechno spoustu času, už se nepřizpůsobuje náš život hokeji, ale jsme v pohodě a v klidu. Je to teď takový to harmonický a nemusíme řešit, kdy převázat, jestli někde něco teče, jestli je teplo, jestli si musí lehnout, aby si odpočinul. Je to teď tak, jak to má být. A mimochodem, láska ke sportu Zdeňka Šafránka neopustila, byť už ho nedělá profesionálně. Já si myslím, že jsem to nepověsil všechno na hřebík. Já furt se snažím prostě něco dělat, začal jsem cvičit jakoby ve fitkách, ale to taky prostě, spíše to jenom tak, abych věděl, že něco dělám, udržoval se, ale není to vyloženě jako, že bych něco šel tak, jak jsem šel předtím na krev profesionálně. Hraju za Spartu Praha, parahokej, občas se projedu na kole, dojdu si zacvičit, jo. Občas si dojdu zatrénovat box a to je tak nějak jako prostě všechno, ale už opravdu tak nějak jako rekreačně. Už to není tak, jak jsem říkal, už to není musíš, ale chci.